Vás vítám u mého prvního dílu z Minecraftu Live Born Hunger Games. A my se hnedka do toho pustíme. Tady, ano, jsme tu, zarač. A tady jsme tady. Ty krásně, já si vypnu tady ty karaviny. Tak. A musíme se pustit do toho a budeme hrát Survival Games. No. Musíme nejdřív najít, kde to je. Ten Survival Games, tady to je vlastně nějaký nový, tady to furt mění nějak. A tady to takhle nebylo, to nebylo. Jo, tady je Games. To bude ono. Jánik, hele, join. Sen nebo SG5, skurvíme z turbulence. Tak zkusíme ten turbo, aha, kurně, tak zkusíme sem. Jo, to je tohle, ale já tam vždycky píšu, že tým, ale nebudu psát tým, protože dneska nechci, nebudem prostě. Ty chceš mizet, tak je taky. Jo, a možná mám skin, tak nemám, no, hershot, já se vytvořím, ale prostě se mi neuloží, protože já vždycky nekliknu, aby se mi to uložilo do toho. No, takhle nějak. Tyjo, to jak ještě dlouho? 2 minuty. Dít? Jak mohl chcípnout? To je úplně nemožný. Počkej. Já jsem mu ten blok no. A má docela hezký skin, a už se okrát bylo hodně. Ty pet shop. Jo, oni... věci. 2 minuty, minutu a půl ještě. Ta sekírka je moje. Já mám sekírku, hele. A jako nic. Proč nám nečetíte? Já nic nemám. Ty věci skáčou, to já chci taky. Já poběžím hnedka tam. Kolik ještě? Minutku. A já jsem, počkej. Já si to sekarku šetřím. Proč nám ještě čučaj? Ty věci já budu mít. Čau. No nevadí. Ježiš, tak dlouho ještě 30 sekund, no to je. Já to nechám zapnutý, já si trošku poradíme. Nadačím 2 minuty 55, už 3 minutky a ještě jsme nezačali. A dneska to nebude teda jak jsem říkal, a už začínáme. Berem. Joj. Rychle musíme miznout. Musíme nějak přežít. Ale už něco máme. Máme 15 sekund, aby jsme přežili. Máme 15 sekund. A tam už někdo je. Hele, to je ta Lily, ne? Ne, tak vlastně chcípla. Zhebni, vole, zhebni. A díky. Dělejte si ale někoho jinýho, ne na mě. Ten do nejde od 2 rány. Mexican sky. Drink some margaritas watching the blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?
Au. Normálně tým, jo, s nima. Normálně. Jo, oni normálně tam dřív doběhnou. To ne, to musíme vyhrát. No aspoň jak vyhrát, to musíme prostě, kurva. Tak vem to. Tam všechno, co berem a běžíme. Musíme někam zmizet. Hlavně tady musí být někde jídlo, ne? Musí tady být jídlo. No, právě. Tak chci vědět, že nám dojde jídlo. To budeme potom nahraný. Za námi někdo byl. A tady to můj fokusný. Za mnou nikdo nejde. Čestka. Musí tam být aspoň, jo, jídlo. Máme jídlo. Nekecej. Tak, dopapali. Musíme to nějak přežít. Up. Kur. Já musím ještě udělat zahebidlu. Ale tady Česka úplně krásně schovaná. Tyjo, musíme to ale lidičky vyhrát. Chleba, čas plojit, maso. Já vždycky hodím shift, aby mě nikdo nenašel. Hodím si toto. Kalhoty. Nápadně. Drž ten shift. Asi zapnu zvuky. Tady je nový pochutnání. Počkejte, to dává víc damage. No. Musíme nějak tady přežít už nějak. Musíme to nějak dát. Musíme nějak vyhrát, prostě to se musí dát. Už je víc, jak nemám ani inventář na to moc. Tak všichni tady nechávají hadry. Musíme mizet. A, to nejde. Drink some margaritas watching the blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Musíme se najíst. I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas watching the blue lights. No, se nám dobili srdce. Počkej, nikým konečně dobítí srdce, jaký srdíček. On se zabil, to je Heňo, jsem normálně už zabil, hurá. Tady skoro skáčou ty meč. Tak asi jdeme na jednu. Takhle, tam pozbrodno, piču.
Jo, tady se mi to vůbec nelíbí, ale... Ne, tady se mi to nelíbí. A tady se mi líbí. Hop. To se říká Belgrista. Hop. Ještě se má svůj Golden X. Jo. Já mám tu pár. Je. Ještě nám to spadlo. Tak. Tyjo. Já ještě musím najít žrádlo. A ještě se předtím najíst. No tak to nesmírem. Ani vybrat jednu čestku, takže rychle nastavíme, aby jsme mohli vraždit. Na tuhle nejdřív. Au. Drink some margaritas watching the blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Jo, dobře my jsme normálně vyhráli Won the Match. Jako CC Won the Match. Ty jo, no my jsme vyhráli. Ty jo. A to hraju asi po měsíci, možná víc. To vůbec nehraju. Feeboy, to je, to nemá se dohodnout. Ty jo, no. Takže to bylo jako masakr, ty jo. To jsme měli hnedka hotový skoro. Ty jo. No. Tak to asi ukončíme, ne? Takže do příštího dílu. What? To? A on to ještě zůstalo na konce. Takže děkuji, že jste se podívali na moje video. Do příštího dílu se udělám nějaký skin. A děkuji, že jste se na to video podívali. A fakt díky, že jste se na to podívali a dejte like. A like, odběr. A napište do komentářů, co bychom ještě mohli hrát. A když tak... Čau.